Takže dobrý den, dneska jsme zašli strojit rybník, použili jsme na to hlavně kádě, do kterých zítra budeme dávat ryby. Dále jsme změnili způsob lovení, nebudeme lovit na podložní síť, ale zkusíme to zatáhnout zatahovací sítí vatkou a uvidíme, jak nám to půjde. To je poslední výlov hradeckých rybníků, ne? Ne, ještě nás čekají dva výlovy, jeden s násadou a jeden ještě s tržní rybou, což je byřička. Ty rybníky, které už jsme vylovili, nám dali nějakou představu o tom, jak to letos bude vypadat, a pro nás to nevypadá tak špatně ani pro lidi teda na vánoční trh, co jsou zvyklí kupovat toho našeho hradeckého kapra. Do budoucna budeme mít i víc rybníků, chceme postavit další 3-4 rybníky a třeba rozšíříme ty jakce i na další rybníky. V tuto chvíli jsme zachovali na těch výlovech těch rybníků cenou z loňského roku, což je 89 pro kapra do 2,5 kg a mám dojem 94 korun za kapra nad 2,5 kg. No, převážně je to 98% ten kapr. Jo, ty rybníky byly dělaný vlastně na tuto rybu. Ta dravá ryba je zde doplňkově, což jsou nějaké stovky kil a okamžitě se po nich zapráší. Je zde hlavně štika, pak je sumec a candá. Jak se podepsalo letošní teplé počasí na váze ryb? My s tím problém nějakou nemáme, protože ta váha vzrostla. Je to spíš o počtu ryb v těch rybnících, z těch rybníků, kterými máme průtočné a většinou jsou na tom povodí jako první, takže jsou pořád studené, tak se z nich staly nebeské rybníky, které měly teplou vodu a předpokládali jsme, že to bude v roce 2015, kde vlastně ty ryby více přirostly. Takže zatím na těch rybníkách se nám to potvrdilo, ryba je menší osádce, což je nějaký polointenzivní chov anebo extenzivní, co my máme v těch rybníkách, takže jsme nezaznamenali nějaké množství úhynu.